Tak kam? Teď bych to viděl, tohle jsme dlouho nebyli v ruinách. Je tam ještě dost? Taky zlatý. Je. To je tady. Bela vďaka. O, ty máš tlumičo. Máš tady trojkovou vestu? Mám, no. To je ale siáč. To jsem našel tady u tý dvojkový. Tak, pustý. Nevím kam. To píče, Jakubko. O, to je nikdo nebyl. O, Akačko. Kurva. Ale, M4. Oh, no. Ale bez nábojů. Teďkon už jo. Okay. Já jsem si je totiž vzal. Ty jsi si je vzala. Jak tam viděl ten bipod, vole. Nebo to teda bipod. Jak tam, to ale tamhle je týpek, vole. Tak no jo. A měl zbraň, vej? Asi AFK, nebo já nevím. Něco měl? Medkit, vole? Oh, kurva. Čtyřka scope, vole. Počkej, já ti hodím, vole, ty dva. Ne, jeden ti hodím. Co? Prostajky. Hej, já nemůžu si vzít ten čtyřkový scope, vole. Auto. Slyším, musím se to dát. Vidím. Jo, musím se dát rovnou, víš? Jede po mně. Skovej se ke stromu, je tam úplně dole. Tam, zavím, ale zastavil. Zastavil, viděl tě? Kill. Nice. On byl sám? Jo. To byl možná tamten, vole, ne? Ej, to jo, no, to bylo smožný. Co má ty vole, schválně? 8x scope. Nice. A ty si ho bereš? Jo. No, OK. Tlumič na aero. Nice. A víc asi nechci nic. Tak běžíme. Tak nás prostě zadíš, tam nahoře je planina jak svině. Osmkrát. Hlavně, že máme tlumiče, vole, ty jsou nejdůležitější. Dám tlumič i na UMPčku. Oh, jo. To já zase ne. To je kousek prostě. No, ale střílej se jak svině, vole. Ty krávo. Tady je strašná planina, viď? Teče nudle, vole. Tobě? Jo. Tak si jí, vole, já nevím, utři někam. Tamhle, aha, to auto už tam bylo asi, tam se asi vzpomněl. To je first aid kit, vole, další. Ten už nechci, vole. Už máš tolik energie, já nevím, proč ten už ještě. O, extended quick draw.
Hej, mě to nejde zahodit. Nenávidím tenhle bub, vole. Utři si nudli, nudli, nudli si utři. Brkám se. Krycí palba! To bylo SKS kostří. A to je kousek, to musí být někde tamhle. Aha, on je drop ve vodě, vole. Proto se to tam tak střílelo. On je ve vodě drop, vole. Jo, tamhle vidím týpka. Ahoj, jako 400. To je 300. No, a tamhle týpek na tom, na souši. No jo. Hele, pičo, jsem mu dal headu. Ale tady je ještě jeden týpek někde. Nebyl to ten, co plaval v té vodě? Ne, ne, ne. Tady střel s SKSkem. Musí být někde tady. Tady u nás, vole. A tamhle běží další týpek, vole, jak jsme zabili toho jednoho. Asi teda. Nebo se mi to zdálo? Ne, běží to. Přímo pod náma střílí s tím SKSkem někde. Ale jo, tamhle se plazí. Oh, nice. Tamhle další běží, vole, u vody. Chce se schovat za strom, čura. Za náma se to střílí, vole. Tamhle na kopci je auto. Tyba tamhle je u stromu, ale nemůžu sejmout, čuráka. U jaký, jo? Přesně jak koukám, NE. Jo, a tamhle je za, hele, bacha, za tím sloupem elektrickým. Jo. Jsou tam dva týpci. On běží ke mně, vole. On je teďkon za kamerem. On, máme. Knock, jeden. Nice. Kurva, já s tou čtyřkou nic nevidím. Já na zónu, jo, ty tam nejseš v ní. Jo, jo, jo. Oni tam taky nebudou, ne? Já nevím, jo, jo, nejsou, nejsou. Zabij za kámen, čura. Ty vole, zasraný listy. Už přeběh ti ten druhej? Ten běží směrem k tobě. Aha. Je za kamenem. Co tam za tím kamenem, ne? No, zatím u toho stromu. Zase je zatím elektrickým. Jo, jo. Kde je tam ten týpek? Ty, ale kolikrát jsem ho hitnul, ty vole. Kde je ten týpek? Tamhle. Kouknu, že jsem nemám osmičku. Nemá, vole, tak čurá. Tak nic, tak použijeme ten query. Čekaj, jsou tam dva? Oba dva? Měli by tam být oba, no.
To je po tobě. Ne. Hele, běžej, běžej, běžej. Tomu jsem dal heru. Tam to, jo, mám. Jo. Jo, nice. Já jsem ho totiž hitnul dvakrát, tam to. To. Jo. Nice, to je pěkný. Ale tamhle běží další týpci. Asi mě vidí, nebo tebe. Au. Bolelo. Schovej se, ty vole. Au. Na to, vole. Tak nemám tu helmu, vole, tak se bojím, že mě trefí do palice. Kolik nás je? 13, no? Horší je, že oni jsou v zóně, vole. Nejsou, ne? Au, oh, odkud? To je někde tady... v kopce, vole, někde. Kill. Nice. Zachránil jsi mě. Mě zachránila pánvička. Zase. Piči, vole, přežij to, přežij to, přežij to. Co jsem tady vidět? Tamhle je týpek u stromu! V300! Teď se za něj... Jo, vidím. Nice. To mám ho. Po mně střílej. Ty vole. Odkud ale? Nevím. To jsou podle mě, to jsou podle mě ty, co po tobě stříleli. Uf. Oh. Jo, od někud od spoda, no. Ano, no. Jo, vidím ho, vidím ho. Jednou jsem nahitoval dvakrát. Jeden je schovaný za stromem, toho jsem taky nahitoval. Na zónu, jo? Jo. Pojď ke mně, tady si můžeme dobře krýt. Oni jsou kousek od tebe, vole. Já vidím. Nice. Tam kill. Nice. To byl ten za tím stromem? Jo. Tak ten druhý je za tím hrbolkem, vole. Kouka. A ho nevidím vůbec. Kill. Nice. Ty vole, už je to jenom dva vedle. Ne, hovno. Jo, no buď. No, oni no. Jsou po jednom asi. My jsme dobrý. Měli bychom se koukat, odkud střílej, vole. Aby jsme věděli. Tady jsme docela dobrý. Jo, máme safe zónu, ty vole, pojď sem. Hele, tamhle vidím týpka. Za kamenem. Na 330. Jo, jo, tamhle ten kámen. Nevím, kde je ten další, ale střílel po sobě. Taky nevím, no. Střílel po sobě, no. Takže to musí být někde nalevo, já se to kouknu nalevo. Tady není nikde. Kill. Nice. Ještě jeden. Ale a kryl se ale tak, že to, že jakoby naší levou stranu měl za zádama. Aha.
Takže jestli není tamhle dole u těch stromů třeba. Je to možný, jo. To házíš ty, ne? Ne. Jako my jsme v safe zóně. Třeba není to on? Jde. Ne. Odkud? Vůbec nevím. Tamhle. Ze spoda, jo? Nice, ty vole. Oh. Kolik máš? 6 kill. Já 7, ty vole, nice. Ty vole, já jsem se najednou rozklepal, ty vole, ty to mačka, ty vole, říkám, uklidni se, uklidni se, uklidni se. Kolik jsi dostal peňází? 851.